Týden uběhl jako voda a je tady další díl kantýny u Toma, neboli jediného pořadu v galaxii, kde je jedno, kdo jste nebo odkud jste. Hlavně, že máte zajímavé otázky a chcete znát odpovědi. A jelikož tento díl kantýny natáčím v pátek v 7 večer, tak opravdu nechci ničím zdržovat, protože bych rád ještě dneska stíhal livestream, takže jdeme rovnou na vaše otázky. První z nich poslal Lord. Kdo podle kánonu vystřelil první, Greedo nebo Han? Řeklo by se jednoduchá otázka, odpověď bude ještě jednodušší, bohužel není tomu tak. Podle poslední verze filmu na Blu-rayích vystřelil první Han Solo, nicméně podle knížek vystřelil první Greedo. Tato novelizace epizody 4 přišla do kin těsně před premiérou epizody 7 a bohužel doteď nám nikdo neřekl, jak to vlastně je a která verze platí. Nicméně to znamená, že si alespoň každý fanoušek může vybrat tu svoji vlastní favorizovanou verzi. Za mě je to rozhodně ta, že vystřelil pouze Han. Další dotaz poslal Honda Fett, jaká postava byla nejhlavnější ve Star Wars? Podle slov George Lucase jsou Hvězdné války příběhem rodiny Skywalkerových, nicméně pokud bychom si měli vybrat tu jednu jedinou nejhlavnější postavu, tak to musí být určitě Anakin Skywalker, jehož život jsme v podstatě celou dobu sledovali. Od jeho slavných začátků během závodu kluzáků na Tatooineu až po ten hrozný konec na Endoru. A samozřejmě s novými díly Star Wars tak nějak nepřipadá v úvahu, aby byl Darth Vader neboli Anakin Skywalker stále hlavní postavou. Ale řekl bych, že hlavní důraz pořád bude kladen na Skywalkerovi Crot. Další otázku poslal milovník Dartha Vadera. Jak se jmenuje Mr. Dartha Plaguse? V legendách to byl Mr. Tenebraus a v kanonu bohužel ještě nevíme. Další dotaz poslal klonový voják. Mohli si klony vybrat, jestli budou pilotem, pěšákem a tak dál? Vybrat si nemohli, všechno za ně vybrali klonovači. A podle toho, pro jakou roli byli zvoleni, dostávali už od raného dětství velmi tvrdý výcvik. A když už byli dospělí a nasazeni do boje, tak už si nemohli opravdu nic vybírat, protože prostě museli plnit rozkazy. Další otázku poslal R2P2. Jakou moc či hodnost měl Darth Vader? Myšleno politicky a vojensky. Darth Vader neboli učedník Dartha Sidiouse neboli císaře Palpatina neměl v podstatě žádnou politickou ani vojenskou moc. Byl pouze vykonavatelem moci svého mistra. A to znamená, že kromě titulu Darth neměl ani žádnou hodnost, ani žádné politické postavení, prostě nic. Byl pouhým vykonavatelem. Další otázku poslal Matuš Šebo. Je podle tebe Snoke Sith a má světelný meč? Upřímně si myslím, že Snoke opravdu není žádným Sithem, že se jedná o úplně nové vyznavače temné strany síly z úplně jiné galaxie a nebo alespoň z okraje neznámých oblastí. Přece jenom Sithů jsme tady měli už docela dost a přece jenom by si i ta temná strana zasloužila trošičku obměnit. A možná by to bylo zajímavé sledovat, že v podstatě Lukův pohled na věc a Snokeův pohled na věc by se zase tolik nelišil. A co se Snokeova světelného meče týká, tak upřímně doufám, že žádný mít nebude, protože ho nebude potřebovat. Zkrátka, že by to byl takový mistr v používání síly, že by nepotřeboval světelný meč na odrážení útoků nepřítele, ať už by to byl světelný meč nebo bláster. Do toho přidejte nějaké vysoce efektivní bojové umění a bum, máte podle mě absolutně skvělého nového nepřítele, kterého jsme nikdy předtím neviděli. Ale upřímně v to moc nevěřím, takže hádám, že bude mít něco velmi exotického. A nebo bude mít obrovskou plejádu těchto světelných zbraní. Od obyčejného meče přes dvojitý světelný meč až po něco, co by mohla být například světelná kosa nebo tak něco. Uvidíme, necháme se překvapit. Další otázku poslal Darth Revan. Proč pořád všichni nadávají na prequely? Protože se v podstatě ve všech ohledech, kromě samozřejmě počítačových efektů, jedná o horší filmy. A to nemyslím jenom příběhově, ale například i výběr některých herců je velmi špatný a následně tím trpí i chemie mezi hlavními postavami. Podívejte se například na vztah Anakina a Padmé. Já jim tam tu lásku moc dvakrát nevěřím z toho, co jsem viděl. Ale například takový vztah Hana Sola a princezny Leji nebo Fina a Poua, to vidíte od začátku, že jsou to prostě dobří přátelé. A hlavně, že jim to dohromady funguje. Dalším problémem je i režie, kde se George Lucas podle všeho orientoval hlavně na ty speciální efekty. A na tu dobu byly efekty absolutně skvělé, nicméně moc dobře nezestárly. A slovy Juvna McGregora, moc dobře se nedá hrát, když sedíte na velké modré kostce obkročmo, v ruce držíte jinou modrou kostku a máte se tvářit, že jdete na zvířeti a držíte mimino. A dalším problémem podle mě bylo, že se prequely začaly příliš babrat v maličkostech a pitomostech. Zdanění obchodních cest super, ale dalo by se to také trošku zkrátit a nějakým způsobem zaobalit. Románek Padmé a Anakina snad už nemusím zmiňovat, protože to bylo just creepy. A hlavně nepotřebujeme vědět, že síla je nějakým způsobem spojená
spojená s nějakými blbými buňkami, kterým se říká midichloriany. To prostě nepotřebujeme vědět. Síla má být něco duchovního a ne něco materialistického. Nicméně 100 lidí 100 chutí a každý ti řekne něco jiného, co mu na prequelech vadí nebo co se mu naopak oproti originální trilogii líbí. A myslím si, že na tuhle otázku by ti lépe a fundovaněji odpověděl například nějaký filmový kritik, protože já se v tom vyznám opravdu jenom okrajově, co se týká toho příběhu. Další otázku poslal Death Trooper. Mohl Darth Sidious alespoň trochu číst myšlenky? Samozřejmě, že to uměl, stejně jako každý jiný Jedi a Sith, který se to naučil. Podívej se třeba na Kylo Rena, ten to zvládnul a to byl opravdu učedník level 0. Takže myslím si, že není důvod nevěřit tomu, že by Darth Sidious neuměl číst myšlenky. Předposlední otázku poslal XPPO. V posledním díle Klonových vojáků se v úvodu říkalo, že se Yoda vydal na prastarou planetu Sithu Morabant, ale každý, kdo zná Star Wars nebo hrál nějaký hry, tak ví, že hlavní planetou Sithu byl Korriban. Tak jak to teda bylo? Morabant a Korriban jsou dva názvy pro jednu a tu samou planetu. Jedno je starší název a jedno je novější název. A tento zmatek vznikl z důvodu, že se George Lucasovi nelíbil název Korriban a nahradil ho Morabandem. Samozřejmě, fanoušci si toho všimli a najednou vypukla obrovská vzpoura, jako co to má být, všichni jsme zvyklí na Korriban, přece to nemůže jen tak změnit. Naštěstí to tedy dopadlo dobře a máme jednu planetu se dvěma rozdílnými názvy. A poslední otázku poslal Samus Aran CZ. Jak to, že v epizodě 4 při útoku na Hvězdu smrti všichni věděli, že si Luke vypnul ten počítač a to jim to nevadilo? Začnu od konce. Jasně, že jim to vadilo. Vždyť to bylo i v tom filmu vidět, že z toho mají docela nervy a nevědí, co se děje. Dokonce mám i takový pocit, že i Dodonovi narostlo několik nových bílých vlasů. Takže jim vadilo, že si Luke ten počítač vypnul a byli z toho krajně nervózní. A věděli to z toho důvodu, že veškeré systémy stíhačky byly propojené s velícím centrem, takže všichni věděli například, když se někomu rozbila podpora života nebo zničeny byly štíty a tak dál. A velitelé to museli vědět z toho důvodu, aby mohli správně rozdávat rozkazy, protože poškozenou stíhačku posílat do boje je přece hloupost. A jedním z těchto systémů byl právě i zaměřovací počítač. To se hodilo například k tomu, aby velitel nemohl poslat stíhačku, která tento počítač neměla, vybombardovat nějaký velmi precizní cíl, který se například nacházel mezi civilními budovami. A ku podivu velmi podobné je to i u dnešních stíhaček. Takže doufám, že ti tohle jako vysvětlení stačí. A to je tedy z vašich dotazů všechno. Moc rád bych vám tedy za každou jednu otázku poděkoval. Dále bych připomněl, že je zde stále možnost státi se mým patronem. Všechny důležité informace, včetně seznamu bonusů, naleznete za odkazem v popisku videa. Jakékoliv pomoci s rozvojem tohoto kanálu si opravdu velmi vážím. Takže ještě jednou děkuji vám za vaše otázky, děkuji, že jste se dokoukali až sem a Java Juice pro všechny a tuhle rundu platí Kantýna u Toma.